Franta? Co máš dneska v plánu, baby? Už je ti líp? Dva dny jsme se neviděli. Mám na tebe chuť. Za 3 hoďky bych tě mohl někde vyzvednout. No víš. Může mít třeba nakupovat. Pro tebe všechno. Mám nějaký povinnosti. A co to mý klitorální posvícení? Užíváš se ho? Tak to je skvost. Tak kdyby bylo víc, cowboy. Není problém, miláčku. A jakýže máš povinnosti? Dneska nemůžu. Musím už jít. Ale můžem zajít zítra na večeři, pokud mě teda zveš. To je snad samozřejmost, ne? Jen aby kovboj, majitel by měl řádně pečovat o to, co mu přešlapuje ve stáji. Madre. To je podnik. Člověk musí chcát po tmě. My ti nabídnou něco, čím by si mohl utřít umytý pracky. Chlív styl. Comprende. Puto je stylo. Chlív styl. Se podívej na to, co máš na nohách, ty vole. Víš co? Jdi do piči, vole. Tomu se říká teprv styl. Hlavně prosím mě zase nebreč, jo. Que pasa, hombre. Si ti přeskočila kontrolka z dobráka na žebráka. Díky. Kápo, co se to sakra děje? Ale nic, brácho. Sorry. Jenom jsem si vzpomněl na jednu hovadinu. V klidu. Nestarej se, vole. Nejsi moje matka. Máte všechno, pánové? Que mamacita, hombre, to je tej nova. Nejaze. Hříšná. Ale já tak jako tvoje stará, kápo. Já se vůbec dívím, že koukáš po jiných, ty zmetku. Ale víš co, brách. Tu já mám v merku. Hele, myslíš si, že ta tvoje tě někdy... Víš co, já myslím, že tě někdy podvedla. Taková klisa se dá těžko udělat. Ti jebe. Ona. Mě. To nikdy, brácho. To, co jí dávám já. By nedal nikdo na světě. A pane světový, tu jde se mejor del mundo. Buď v klidu, brácho. Mám to pohlídaný. Zdá se, že jsi talent. Podřijet si klisnu a ji nemusí česat dřívu. Je to do prdele jsme. Sem přijete jeho kára, tak házím popelník přímo z okna do jeho škebla, aby si to pamatuju a malý tu bastardu. Rydži je bohatý kreténa. Teď ho znáš. Žijící flegmo. Pod kapotou má 500 koní, není schopný dojet včas. Říká, že dojede hned po práci. Hodina od srazu. Teď víš, jaká je brzda. Taky by mě zajímalo, co má zrovna teď na práci. Moment, já mu zavolám.
No, čest. Kde jsi? Hele, zdržel šéf práci, za chvíli tam jsem. Příště tam na toho šéfa asi naběhnu. Bych moc nedoporučoval. Tak dělej, ať si tady jak na koni. Nebudem na tebe tady čekat celý den.